Doufám, že jste připraveni na to, až uvidíte to, co jste možná ještě v životě neviděli, protože Střední škola spojů a informatiky tady v Táboře, hlavně naši ITáci, IT4, tak ty nás dneska dostanou do kole, dámy a pánové. I'm good, yeah, I'm feeling alright, baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride, baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright, cause I'm good, yeah. A připíjí celého srdce na třídu IT4.